podstatě ani. Žádný. Máš hlavu, ruky, nohy, vole. Když je nový rok, že? Však by to mohl vzít jako od začátku. To ještě teda... Nepověříš. Nenasadíš, Hoďko, nenasadíš. Nemá šanci. No, tak normálně to mám tu přílibu. To je dobře, no. Na začátek, ne? To je spodní, ne? Ale poslední schod. Ne takhle, poslední. Ale za svetrem. Ale on si jde to natrénovat teprve. To máš ještě díru, kolem ty prdele. No. To má noční cukroví, Tak zuj boty a vyslej. Tam je zákeřně položený hasič. No, tady je zákeřně položený panákem. Tady je panák. Viděl, ty jsi ho viděl? Tam byl panák. Tak to je hovno. Ale jestli dáš tu spodní, ty vole, tak... Tady, kterou jako? Tak Je to jako poslední, úplně to na dole. Mezi zemí. jako plazice po zemi? Gumový gumáky. Tomu to, ať ho vidíme. A můžu se trochu vysníst? Má někdo světlo? Potřebu nasvítit scénu. Má to někdo? Máš čelovku? Já mám fakt video, A co to je nějaké hardcore tady? Jo. Asi to bude. Milone, já ti podělám to bače. To je dobrý. Ty taky kupuješ revatrenky? Revatrenky. To je z Levnorov, že jo? Bez tak, že jo? Jo, Křížanová. To z toho guma trenka. Toto jo? Poděláte mu tu lavičku. Co máš tady? Ne u podlahy normálně. Od podlahy, od třemka? No, Jako toto hodit, jo? no, Jako odsaď? no. A neleze bude z druhé strany? Ne, tady, takhle. Odsaď, jo? Určitě? Jo. Lezaj z druhé. Si tam zmotáš. Kubu vystartovat půl. Zuj boty. To dáš. Ty vole, tak na to si trochu vyslíknu, ale. Stačí, já si myslím, ne? Všechno boty, vole. Ještě boty. Boty. No ne, já chci mít volnost, jako, víš, jako trochu nějaký freedom, jako, tak. Až tam bude to, tak mu sudáme trenky. A jako ten borec fakt lezl odsaď, jo? Jasně, já mám nafilmovaný, no. Odsaď, jo? Až to byl, no. Ach jo, proč ne, rok 2015, jako, proč ne? Spodem, jako. Úplně dole. Jako fakt viděl z Mastera, co to dal. Jo, z Lipovca. Libor. Ale teda, poplově menší než ty, ale... Ale jako dál to. On to jde zkusit? Jo. Poslední. Ale je to blbý toto, Však si vystřiháme, no. Však se nemusíš dívat, vole. Já to nedělám, říkám, že ti to fandí, když se nedívá. Nejenom to, akorát je to pak 15 všechno- metrů nižší ten schod ještě, jako teda stejš. Že jsem to... Tak jako prostor tam měl, tak já jsem si viděl tady. No. Prostor tam byl, takže... Nejsem takový hardcore. Jo, to jsou nějaký A jenom rekordy. nebo je to takový zalamová. Kolik je rekord? Nevím. Nějakých 17, 15? No, méně jak 17. No tak jako musíš si připravit terén. Připravit si terén musíš. To musí. Mezi zemí a schodem.
Ponožky si ne, vole. Právě. Bude ti zimá nohy. No moje Budeš tam týden. Ty takhle ti dostane otevřené, ale budeš No tak pokud jo. Kučo, jestli to dáš, tak já ti domluvím slevu na trenky Reva, vole. Já tu ženskou znám. Kurva, netočte mě, já to třeba vůbec Netočíme. nedám, Nevadí. A to se klidně může stát, vůbec mě netočte. Však my tě netočíme, my na tebe... Co ti jde, kurva? I neúspěch je. Jo. Není důležité se zúčastnit, ale vyhrát, vole. Jo. No vole, už se mě tam nevleze hlava, tak co mám dělat? Nemáš být tak chytrý. Já tě trochu pošlapu, to se podá. No už se mě tam nevleze hlava, vole. No to nemohl dát, vole. Dál, mám to nafilmovaný. No tak Já menší hlavu, no. měl menší hlavu, no. Sklop uši. Tak si udej na štorc, vole. Jo. On tam fakt nedá uši. Dám že hlava, vole. Jo. A ty vole, Jak dáš nohy, tak si úplně, vole, v prostě pohodě. hlava tam nende, ne? No tak, to je asi na tebe malý, no. To zklamal Kučo, ty vole. Prostě to nejde, ne? Prostě nende, nechápeš, když to nende, vole, tak to poznáš, ne? A druhý den, vyšší. No, si ho pojď zkusit tady, vole, a... Já, ty vole, nikde. Jemu se zroluju ty trenky, vole. Chceš? Prostě když si dělám nevleze hlava, vole, tak jsi špatný. Tak, máš velkou hlavu, nebudeš být Jo. No. Jako, snaha byla a tak dál, jo. Když tam nedáš hlavu, tak vypadni kurva s tím už. Můžu prolezat, vole, do nekonečna. Jak budeš prolízat, tak do čeho vyskočí. Nebudeš zkoušet všechny schody. Ale já povím se na hele, ale To je bordel, vole, na té šišce, vole. ale ani toto není prdele. Je tam jako bereček. Obrá, ten brzdí. Ne, Jsi měl volit předtím, to by bylo lepší. My taky potřebujeme na Michalce vytřít prach, vole. Chceš se zastavit, vole. Že jo, taky by nám mohli říkat. Ne, není schod jako schod. To je koberec, zase někdo říkal. Chceš víc co? Ne, já chci ruku dopředu jednu. Ukaž to, pota. Musíš na Supermana, ty vole. Pak velkou píďalku a... Ne, jenom si to tady někdo zkuste. Ať se to tady pán zkusí, vole. Ať se to zkusí. Jaké to je? Musím vydechnout. Píčo, na výdech. No nekecám, fakt to bylo na výdech. Wow, ruka už je. Jsi se mal koberec. No to je... Teď... Kubo hodí skurvený koberec na schodej. Jo, no. A teďka čtvrtým schodem zpátky. A je, Kubo, když tak ho chyť, ať si nezlomí vás ten kokot, vole. Oj, ty vole. Asi nepůjde. Ale jo. Ne, fakt nikdo nechceme, aby tady semka jela rychlá. Ale by bylo zvětší rozdíla. Je dobrý, já na to mám školení, já tě tam to
Ne, ale určitě tady mám něco čím Ani nemusíš, ale Ne, na schody se jenom, ale si když už tam možnost tady je. Co to tam dělá? Nádechnout, vydechnout. Takový pozici si chlapa ještě neměl. Co mu tady skurvil spod asi. Zaplač ho trochu. Mu někdo něco do hrdla, on vypadá takové vyschlé. Eriku. Tady se do svýho člena. Jo? Mám práci. Tak ty žebra pracují. Ach jo. Co mu tak musel nepohlídal? Já myslím, že za chvíličku bude slečené. Kažte mu nějaké prasárničky třeba. Tam uvízne, bo. No, co to pičo. Tak Eriku, už víte, co máte Kutčovi koupit k narozeninám na základnu. Ne, Kuba už to má patentovaný, ty schody. Tak to bychom kurva měli. A teďka ten poslední schod. Ne teďka, vole, žádný teďka není. Tak, Víš, co je pěkný, že jsme na tom hodně podobně. Já jsem naposledy taky takovou tak jistě, to víš, že jsme na tom podobně. Akorát někdo tam a někdo jiný, vole. Taky to šlo tak stuha. Ani ne, čoče. Mnohem líp to šlo ven, jak dovnitř. To máš jen. To je vždycky. Tak. Já mám nalý potom. Suchej tam o okraje. Ale fakt, že takhle ho vytáhnu, tak si Mám trochu odřenou prdel, chceš to vidět? Jo? Ne. Kdyby takhle vypadalo, ale tak do kešpalku. Vytáhnu to, Vytáhnu to do kešpalku. tak to jebnu, vole. Řepka ukrzu. Ne, ale kdyby to dělal prostě slavit. Pojďme tady krčelovky. Doufám, že to nebude jak na nový rok po celý rok. To stačí asi. Co jste dělali na nový rok? Dívali jsme se na jeho prdel. Chtěli to. No počkej. Tak, Klačko, vystře. Ani se neptej, co tady hodiny, dělá. Počkej 4 hodiny a možná ten poslední schod dám. Jako máš hlavu. Jenom vyzkoušej hlavu. Kdybys tam nedostal uši, teda hlavu kvůli uším, tak už reflexou. To je ono. Radši budu ještě sejmeš nos, teda, protože mě zavazí. A když dost, tak dej tady vzadu. A já myslím, že máš tu hlavu jako tady, jak je to... Schovej si toho bimbasa, vole. To přece pak nemůžu dát na YouTube.